Iron Horde! The intruders are freeing our prisoners! Stop them! Vítám vás lidi u nového dílu, ve kterém se podíváme na Sekiru Grommasha a později Garrosha Hellscreama, která se nazývá Gorhaul. Gorhaul je legendární orská sekera, vyrobená 3 generace předtím, než ji orský náčelník Grommash Hellscream mohl zdědit a použita prvně jeho pradědečkem. Tenhle odvážlivý a mocný ork použil tuhle nově vykovanou sekeru na to, aby porazil 6 legendárních gronů, jejíž srdce byly uzavřeny do samotné čepele, což jí dává nepřekonatelnou sílu. Tahle sekera byla poté předávána z generace na generaci, dokud se nedostala do rukou otce Grommasha Hellscreama, který se jmenoval Golmash. Tenhle ork ji následně použil na to, aby porazil obrovského masivního grona, jemuž se dostal do čelistí. Ale s trochou štěstí a legendární zbraně Gorhaul se mu podařilo zasáhnout gronovo oko, což bylo dostatek na to, aby gron zaváhal a on poté mohl zasáhnout závěrečnou smrtící ránu. Bohužel rány po tomhle boji byly příliš těžké a Golmash Hellscream padl k zemi hned poté, co byl gron zabit. Následujícím vlastníkem se tedy poté stal jeho vlastní syn Grommash Hellscream, který poprvé použil při obléhání města Shattrath City. Tohle, jak možná víte, bylo hlavní město Draenei a obléhání skončilo absolutním masakrem. Krutému osudu se nevyhnuli ani děti a ženy, které byly brutálně zavražděny a některé z nich znásilněny, což je taktéž důvod, proč na světě existuje napůl Draeneika a napůl orkyně, která se nazývá Garrona Helforsen. Tak či tak, i přes masakr, který byl spáchán, několik Draeneů se podařilo zachránit, a to především ti pod vedením proroka Velena, jmenovaně Akama, Marat a nakonec Nobundo. Nobundo byl ale jeden z Draeneů, kteří měli mnohem větší štěstí, že to vůbec přežili, jelikož se potkal se samotným Grommashem Hellscreamem a jeho legendární sekerou Gorhaul. Nebýt rychlých reflexů a vyhnutí Nobunda ve správnou chvíli, jeho tělo by bylo rozděleno na 2 kusy právě touhle sekerou. Ale když Grom se netrefil, Nobundo okamžitě spatřil příležitost a použil svoje krystalické kladivo, za pomocí kterého mu rozdrtil prsty, což bylo dostatek na to, aby Grommash Hellscream ztratil jeho úchop nad sekerou a Nobundo mohl okamžitě utéct. Použití téhle sekery bylo až během Warcraftu 3, kde Grommash Hellscream spadl do pasti samotného Manorotha, který připravil speciální fontánu, která byla naplněna jeho krví. V naději, že pomůže jeho lidu a osvobodí své sestry a své bratry, Grommash se napil téhle fontány. A byla to síla démonů, kterou už tak dobře znal, společně s jeho legendární sekerou, která zabila poloboha Senária. Následovně asi víte, co se stalo, společně s Grommashem Hellscreamem, když se o tom dozvěděl Thrall. A po očištění Gromové duše, Thrall společně s Grommem se vydali proti samotnému Manorothovi, kde použil Grommash svoji sekeru, aby porazil tohle mocného démona. Tak průhledný. Věděl jsem, že přijde. A koukám, že si s sebou přivedl mocného Hellscreama. Jeho krev bude moje. Stejně jako to je celá sparcha, celá rasa. Chlapec si myslel, že bys mohl víc spasit, jen nevěděl, co už doutná ve tvé duši. Když ty ve svém srdci už víš, že my jsme stejní. Thank you.
trollen. Krvavý opar se zvedl. V mých žilách se rozhořel oheň démonů. A já sám sebe osvobodil. Ne, starý příteli. Osvobodil si nás všechny. Grom s Manorothem padli a Thrall poté vzal tuhle sekiru do hlavního města orku, které se nazývalo Orgrimmar, kde ji chvíli držel a později daroval synovi Groma, který se jmenoval Garrosh Hellscream. Tenhle ork ji měl poté použít na to, aby porazil mocného Taurena, otce Bejna Bloodhoofa, který se nazýval Cairn Bloodhoof v čestném souboji, který se nazýval Mac-Gora. Tohle byl legendární souboj, který se odehrával v Orgrimmarské aréně, když Garrosh Hellscream byl obviněn falešně Cairnem Bloodhoofem, ke kterému se dostaly zprávy od Taurena, který se nazýval Hamul Rountoutem, a ten mu sdělil, že celé setkání nočních elfů a taktéž Taurenu v lokaci Ashen Vale bylo vyvražděno agenty, kteří by mohli patřit samotnému Garroshovi. V tomhle souboji Cairn Bloodhoof celou dobu vyhrával až do okamžiku, kdy Garroshovi se podařilo zasáhnout jednu malou ránu a Cairnovo tělo začalo slábnout v souboji Mac-Gora. Válečníci si můžou dát na svoji zbraň speciální odčarování od šamanů a Garrosh svěřil svoji sekeru jedné, Taurence, která se nazývala Magatha Runtoutem, ale ta namísto odčarování dala na jeho sekeru něco jiného. Tohle byl jed. Jed natolik silný, že maličký kontakt s kůží dokázal skolit samotného Cairna Bloodhoofa. A Garrosh samozřejmě, když byl paralyzovaný na místě, neměl žádné problémy s tím, aby ho porazil. Samozřejmě tohle si Garrosh nepřál a vlastně se divil, proč je to tak jednoduché. A později byl hrozně naštvaný na Magath Runtoutem za to, co mu udělala. Nesmíme zapomínat, že čest je vše a pro orka jako Garrosh Hellscream to byla zrada. Ale co se stalo, stalo se a Garrosh poté pokračoval a další použití jeho zbraně bylo v lokaci, která se nazývala Brambleblade Ravine. Tohle bylo hlavní sídlo rasy tzv. Quillborů, kteří se nacházejí v zelených plání Mulguru. A Garrosh, aby trošku ulehčil práci Taurenu, se rozhodl, že se vydá se svými nejlepšími 15 korkronskými válečníky do téhle lokace a doslova ji celou zničí. A tak tomu taky zprvu vypadalo. Rána za ránou jeho mocná sekira Gorhaul rozsekávala své nepřátele a za sebou zanechávala dlouhou linii mrtvých těl, ale byla to jeho naivita, která ho opět dostala. V jednom okamžiku Garroshovy síly byly obklíčeny Quillbory a každá z jeho 15 stráží byla zabita. A byla to jen otázka času, kdy Garrosh Hellscream měl zemřít. Kdyby nebylo rychlého zásahu Hamula Runtoutema, Bejna Bloodhoofa a hrstky taurenských paladinů, kteří se nazývali Sunwalkři, jenž ho vytáhli z téhle lokace. Nakonec i jeho sekiru zachránili, kterou by ztratil, kdyby nebylo právě jejich zásahu. Nakonec tahle sekira je použita během expanze Mist of Pandaria, když Garrosh najde srdce prastarého boha, který se nazýval Yesharyaš. A Garrosh za její pomoci zabije pandarenského monka, který se nazývá Taranzu. Garrosh si je nyní jistý, že už nebude potřebovat tuhle sekiru a že se vydal na novou cestu a proto ji zahodí a zanechá v lokaci Vale of Eternal Blossom. Nakonec, i když není jisté, co se stalo s touhle sekirou, spekuluje se, že se dostala do rukou ženy, která se nazývá Elaineia Velton, která o něco později zemře v tanánské džungli. A pokud je pravda, co si myslíme, Garrosh poté vezme tuhle sekiru a bude ji používat v hlavním městě klanu Varsong, které se nazývá Gromashar. Nyní věci začínají být trošičku komplikované, jelikož zde máme dva Gorhauly. Jeden původně patří Gromashi Hellscreamovi z alternativní reality, který ho použije na to, aby porazil Manorotha z alternativní reality, zatímco zde máme tenhle druhý, který se dostal za pomocí portálu z normální reality do alternativní k našemu Garroshovi, jelikož ten další se ještě neukázal. A to je dobrý důvod, proč vidíme Gromashi Hellscreama s touhle sekerou a později taktéž Garrosha Hellscreama s jeho sekerou, když alternativní Grom se ukáže v raidu, který se nazývá Hindmaul. Nakonec, i přesto, že zde máme poté jednu věc, která nedává smysl, a to je to, kam se poděla ta Gromashova sekira z alternativní reality, ale co víme, že Garrosh poté svede souboj s Thrallem, který ho porazí v duelu jenom na to, aby poté přišel Gul'dan a vzal jeho sekiru a poté ji předal Gromashi Hellscreamovi z alternativní reality pod domněnku, aby se opět napil krve Manorotha. Nakonec tohle se samozřejmě nestane a Gromash je poté uvězněn samotnou legií. A my ho osvobodíme v lokaci, která se nazývá Hellfire Citadel, od věznění mocného Fellorda, který se nazýval Zakun. Nakonec Gromash Hellscream se změní a stane se naším přátelem, což je trochu divné, ale nakonec se mu podaří opět získat jeho sekiru a použije ji v závěrečném souboji proti Archimondovi. Nakonec démon byl poražen a všichni se radují.
Zbraň Gorhau nyní zůstává v rukou Gromaše Hellscreama a co se stane s ní dál, je pouze ve hvězdách, pokud vůbec něco. A to bychom měli všechno pro tuhle zbraň a proto musím ukončit dnešní epizodu. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý den anebo obden, tak tedy můžete zanechat dislike a napsat do komentáru, co se vám nelíbilo, co vám zlepšit anebo co vám točit příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody a zatím...